Scháním něco, co ještě nikdo nikdy neviděl. Urania uvádí. Co je kruci tohle? Je to dinosaurus. Je roztomilý. Jmenuje se Albert. Měl bys o něm říct Vašim. Ani nápad. Nepochopili by to. Albert si vybral mě. Mám za něj odpovědnost. Můj kamarád dinosaurus. Sledujte na dětském YouTubeovém kanálu Dingy.cz. Bořek stavitel. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Péďa a Julča, Rolík a Max, Lůďa a Týna, přivítá nás. Pak Bořek rozdá práci všem, tak začíná jejich radostný den. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Micka, ptáček Václav i Hugo je rád, že si můžou spolu celý den hrát. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Bořek bude běhat. Dobré ráno. Ahoj. Ahoj. Takže pro Béďu, Lůďu a Rolanda mám dneska speciální práci. Budeme demolovat sportovní pavilon. Jakože ho musíme zbourat? Přesně tak, Lůďo. Už je starý a má děravou střechu. Budeš muset použít demoliční kouly. Dobře. Tak a je to, Lůďo. Ale buď opatrný, demoliční koule může být hrozně nebezpečná, když si nedáš pozor. Budu se snažit, Týno. Ahoj, Bořku. Vypadáš ohromně sportovně. Ano, dneska odpoledne běžím ten charitativní běh. Týno, zapomněla? Co je charitativní běh? No, lidé něco financují, aby získali víc peněz na nějakou užitečnou věc. Například, když se zúčastním toho běhu, lidé mě budou sponzorovat tím, že mi dají určitou část peněz. Aha, chápu. Doufám. Tak, kamarádi, jdeme na to. Dokážem to zbourat? Jasně, dokážem. No, snad. Zatím. Ahoj. Zdravím, paní Průšová. Jak si vedeme? No, Týno, tahle červená čára ukazuje, kolik peněz už jsme nastřádali, ale ještě nám zbývá pěkný kousek. Musíte vybrat víc peněz na nový sportovní pavilon? Přesně tak, Béďo. Dostal jsem nápad. Co sehnat nějaké lidi, kteří by dali peníze na demolici toho starého pavilonu? Uspořádáme to dnes odpoledne při tom běhu. Moc času na sehnání sponzorů nemáme. Vím, kde najít pár takových lidí. Hurá! Hurá! Týno, proč jsi se sem vrátila? Julčo, Maxi, máme změnu plánu. Jak by se vám líbilo pomoct paní Průšové sehnat nějaké sponzory? Jupi! Jupi! Hurá! Hurá! Výborně! Vy tři si zatím nacvičujte demolování a já se půjdu podívat za Bořkem. Ahoj, Bořku! Ahoj, Týno. Právě se rozcvičuju, abych se rozhýbal. To je dobře. Takže, parto, je čas cvičení. Pane Moudrý! Ahoj, Julčo, ahoj, Maxi. Paní Průšová, co si přejete? Dáváme dohromady peníze od sponzorů na sportovní pavilon. Ano, to je moc záslužné. Jo, a bude to další budova, kterou budete muset zkontrolovat. Výborná připomínka. Pořád hledám budovy, které bych mohl kontrolovat. Počítejte se mnou. Lůďo, měl bys zkoušet pracovat s tou demoliční koulí. Často ji nepoužíváš. Já vím. Je mi ne. No vidíš, Lůďo, výborně. Myslím, že jsem na to přišel. Ne, nepřišel. Ne. Zastav! Dávej pozor, Lůďo! Bořku, Týno,
pojďte honem! Uklidni se! A je to! Promiň, Týno, nechal jsem se trochu unést. No to je v pořádku, Lúďo, ale musíš si dávat větší pozor. Nechceš přece, aby ta demoliční koule někoho zranila? Možná by mohl Bořek ještě jednou utáhnout, jen tak pro jistotu. Jasně, že můžu, Lúďo. Tak, to by mělo stačit. Díky, Bořku. Řekla bych, že už je čas vyrazit. Bořek musí na ten běh a my musíme jít bourat. Tamhle už vidím Bořka. Zdravím vás. Všichni pěkně na svá stanoviště. Připravit? Hurá! Hurá! Do toho, Božku! Hodně štěstí! Honem, Lúďo, jsi nějak pozadu. Měl bys trochu zrychlit. Dobře. Pozor! To neje, mináčku. Zahákl jsem se. Lúďo, tohle nikdy nerozmotáme. Budu muset tu demoliční kouli sundat. Béďo, honem. Pojedi nadlehčit. Dobře, Týno. Tak a já to zkusím uvolnit klíčem, co je v nářadí. Ale on tady není. Bořek si ho určitě dal do kapsy. To ne, jak ho najdeme? Já vím o někom, kdo by mohl Bořka najít. Ptáčku, co se děje? Něco se tam stalo? Že mám pravdu? Mám běžet za tebou? Tak dobře, veď mě. Ptáček je tady, já věděl, že ho najde. Tak, co máte za problém? Jde o Lúďu, Bořku. Zahákl se a my potřebujeme klíč, abychom mu sundali demoliční kouli. Není v krabici s nářadím? Není, Bořku, ale možná bude ve tvé kapse. Ano, taky, že je. Vydrž, Lúďo, za chviličku budeš volný. Tak, Béďo, dej tu kouli dolů. Jasně, Bořku. V pořádku. Můžeme to lano rozmotat. Asi volný, Lúďo. Díky, Bořku. Díky, Týno. A je to. No, abych zas běžel. Uvidíme se pak. Ahoj Bořku. Bořek už tady měl být, co pak ho asi zdrželo? Tamhle je. Výborně, Bořku. Už jsem myslela, že to nedokážete. No, víte, paní Průšová, musel jsem ještě běžet ke sportovnímu pavilonu a zase zpátky. Opravdu? To je ale úžasné. Vážně? Jistě. Běžel jste vlastně o jedno kolo víc, než jste měl, takže jste dvakrát navýšil sponzorské peníze. Jú, báječně, Bořku, bezva. Už vám vyprší čas. Rychle to dokážete. Honem! 5, 4, 3, rychle, dva, to. Jedna. Přidejte, povede se vám to. Honem! Dokázali jste to. Hurá! Povedlo se to. Povedlo! Musím ještě udělat jednu maličkost. Tak, díky penězům, které jsme získali z demolice a díky Bořkovu běhu jsme dosáhli svého cíle. No vida. To vypadá, že se sem příští týden vrátíme. Proč pak, Bořku?
postavit nový sportovní pavilon, ne? Hurá! Už se těším! Páličky! Na pořadu spolupracovali David Prachař, Marcela Kyselová, Tomáš Racek, Petr Gelnar, Eva Hrušková, Libor Terš, Otmar Francouzský, Marek Valenta, Barbora Šepková, Luděk Polivka a Iva Valentová. Vyrobilo Centrum tvorby pro děti a mládež Česká televize 2003.